Našel jsem je horní patro. Já tady mám Tož to je patro jak... No já jsem našel obrovský spát až... Viděl, že ta láva asi pravděpodobně teče z vrchu sem a tady se úplně rozsemenila. Rozsemenila. To jsem fakt neviděl. Pomoc. Jo, Pomoc, co? Já jsem tam nějak seknul. Má. Vidím. Nerozumím tvojich řečí. Mám tam jít? Ne, nechoď, počkej na mě. Ty jsi tam pravděpodobně. Já rubu železo. Je tam světlo, takže tam budeš asi ty. Já to udělám chytře, nadržím železu. Najdi můj nick a je to. Já ho nevidím. Ježišmarja, to je jak horoledec. Tady jsou nějaké... tam je zlato! Tady! Kde? Dával jsi tady torčku. Aha. Au. Ještě vidím tady. Výborný. Mám hodně železa. Tady je další. Já mám 32. Pojď se tady je strašně moc uhlí, ale pojď se kouknout sem. Našel jsem něco, co by tě mohlo zajímat. Pojď. Co? Láva. Hlavně tu nespadni, jo? Je to tak tady takové pěkné. My god. Čekni to. Co? A ne. Nepadej hlavně. Jen tu lávu jsem viděl. Pojď sem, dívej se, tady mají jde vidět. Myslím, že... já už si nepamatuju s kama. Jo, tady, vidíš? Tady. Koukej, tady má. Tam přímo na tvoji hlavu. Tamhle dole, vidíš ju? Tam. A jo? Počkej, ty pojď tady. Hej, Já tam jdu. Vzal jsem to jako pravý parkourista. Parkour, bitch. Je tu hovno. Železo. Já ho Au. Doufám, že si spadl do lávy, proboha. Cože? Doufám, že si spadl do lávy. Já jsem tady nad tebou, ty šleponí. Tady. Já vidím, ale chci se na tebou nějak... No, sedu na to. Jdu se kouknout za lávu. Našel jsem kotel houbiček. Pravděpodobně mochmůrka jedovatá. Uděláme si polivčičky. You are a pirate. You are a pirate. Yay! Železo, ježišmarja, to je samé železo. Mám jsem jat do lávy. Bože. To je stresující situace. Mám jedno, od žebráka. Co stresující? S tebou je stresující všechno. No co? Nekoukaj na mě tak. Tady se to jako si rozdvojuje. Ale já mám torčky, dej mi torčky. Počkej, já to tady prohlídnu, až tady nic není. Mám jenom poslední jednu nebo dvě točky. No tady je voda. Nic. Počkej, já nemám dřevo. Já mám 8 dřeva. Voda. Tak udělej z toho ty. Tady je železo, já to rychle vidím a padám. Udělej z toho... Styky. Klacíky. Budeš mít kotel. A hoď mi to, já si to udělám. Já se budu vždycky do podmínku. Nebo jak je rovnou hodím dva koály a udělej z toho. Fajn. Tady je konec, takže jdeme dál. Nic no. Kam jsme přišli? Turma, proti proudu nejdu, každý na to. Tam se nějak dostaneme. Já se tam kouknu, možná tam bude něco. Neboj.
Jo, já už jsem tady. No, tam speš přes to a... Ach jo. Tady vytěžím. Zatím žádný moby. Fajn. Kolik máš železa? No? Já se divím. Žádný moby. Jo, to je krása Minecraftu. Nevidím nic. Už vidím. Fajn. Tak už doufám, že jo. Ježiš, další železo, pane bože. Vidím to hodně. Neuroban mají železo, ty. Nějak... Prahu. Tam jsme přišli. Tam vidíš. Ne, A další? Ne, to je to samé. To už jsme tady byli, ne? Tady je co? Puli. Pudi. Tož to je taky zvratek tady nějaký. A kouknu se po to. Pane bože, ono to pokračuje. Kam máš to pokračuje? Tudy jsem se dostal dolů. Tam za lávu. Cesta nahoru asi. Jestli ne, tak si udělám. Nekoukneme si, už není den? Asi už bude. Já už bych šel aj nahoru, tady je totiž strašně moc lávy a mně se to nelíbí. To jsem... tady je ta... To je ta láva, jak jsem zahradil tím dřevem. Takže už jsem skoro nahoře. Tady nás jsme se někde prokopali. Jo, tady, už jsem to našel. Fajn. Tady je ještě cosi. No, nechám to asi na později, jdu kouknout nahoru. Jestli je už den, tak začnu stavět dřevěný baráček. Jo, jeden. Jej. Dřevo. A jdu. Myslím, že to uhlí stačí, to je... Tak, natěžíme později. Ale já jsem se ztratil, to je hlavní. Já ho postavím tam, kde nejsou stromy. Domeč. Že jsem je původně nasadil. Takže ty... Vyšre, kudy se sakra dostanu domů? Musíš použít. Sakra. To není dobré, to není dobré. Ale, Jo, počkej, už vím. Kde schody? Ať nemusíme skákat jak demínky. Ke schody, prvním na schody. Tak já udělám nějaký pěkný domeček. Ježiš, díky bohu, že světlo. No, jsme nepotkali, to je fajn, jenom jednou balouka. Tak ten byl šitný ještě k tomu. No nic, Já jdu pro dřevo a podlahu. Ty jsi zrubal všechno dřevo? Tak tady máš, asi trochu nabiju. Okay, na, lopatka. Za dřevo, no, jedno dřevo. Paráda. Jdeme narubat dřevo. A to, já jdu vypalovat ore. Vezme ore. To je ta lopata. Tak já jdu tady do toho zlobatím. Mám krásný výhled na náš kráter, potom si tam uděláme muzeum. To bude fajn. Došla mi hlína. Tak já to spočítám. Na můj krásný domeček vlastně nejde. Takže když tady bude jeden, tady bude druhý. Pěkné. Neptej se mě, co dělám. Co děláš? Pozdě. Tak. Jestli to mám být barák, tak v tomhle fakt bydlet nebudu. Chceš v placku? To bude barák co do to je? Co? To bude fajn. Jo. Tady to je barák někdo. Fajn. Takže děj se, jo? Chápeš? Taky dřevo. Dobrý. To je šlechetný. Tady.
A teď to bude raz, dva, tři. Takhle. Teď mě napadlo, že bychom mohli zhruba trochu těch listí. Tady budou dveře. Já nevím, tak třeba no. Určitě lepší, než aby jsme ho nechali ladem. Asi to vyřeším takhle. Jestli chceš udělat všechno misi, tak jsi mi mohl říct. Ne, dívej, to bude domeček, to hnedka převedu. Dělám si tak planku. No, už jsem to přepis, nevadí. Dívej se, ups, to nechtěl. Tak, to bude krásný domeček. Vidíš? Rozkošlený. Ještě tady by to chtělo. Kapení. Nahoru, hej. tady bude okno. Tady bude okno. Tím, že mi to nás spadlo. To nějak hapalo. Tady budou okna. Nevadí. Najednou počítač začal nějak skoro hořet. Tady bude okno. Tak. Krásné. Tady budou okna. Jak... Měli bychom říct, co vlastně používáme za texture pack. Gerudoku? Nebo... No, myslím, že Gerudoku. A ještě to si to upravoval a přejmenoval to na Hero Texture Pack, nebo HeroCraft. HeroCraft. Co vám tento texture pack nelíbí, tak... Teda nevím. Tak. Jop. Není to krása? Jo, měl by asi... Máš ještě tu lopatku, já bych vykutal tu línu. Takže... Teď paráda. potřebovat ale hodně dřeva. Ani ne, že... Takže já ještě vyplácám to toho... Takže... Každý na tohle a vyštěžit dřevo. Bude se hodit víc. To je za minutku, počkej. Jsme po zuby ozbrojení, tak co? Ježišmarja. To není problém. Tak, tak. Děláme dvě patra. Tady ještě jedno patro, hen tam bude, jo, já už vím, jak to dělám. Tady musím natěžit dřevo. Asi ještě jednu noc strávíme v tom jeskyni. Tak nějací, jak se jim říká. Ne, Žebrácí. pralidi, jo, to jsou oni. To jsou oni, Pralidi, na to... ně. Tady byl strop. Je to k tomu ohni teda čip. Já jsem se spíčku tam. Tak když tak si uděláme grill party, ne? Proboha. To je jesný. To je Počkej, já něco zkusím. Jestli hoří schody. všechno hoří. To nám necháme, no, myslím, že jo. Jak to tam hoří? Musíme rubat. Jo, mám string z pavouka. Paráda. To mi připomíná... To mi připomíná, jdu nakežit písek na okna. Jo. Na luk. Ojoj. Smívá se. Kusky dřeva. Ještě trochu nakežím písku, necháme to vypálit. Už valím domů radši. Naši chatrč zatím necháme. Rychle dovnitř, padej.